Zpíváme vám dvě skladby. První napsal taky malo známý skladatel Jan Křtitel Král. On byl rodák z Chrudimi, ale působil taky u svatého Víta na Hradčanech. Od něho vám zaspíváme skladbu, která se jmenuje Ave Maris Stella. A ta závěrečná bude zase od německého skladatele Maxe Regra. O sladkém Jezulaji. To je Jezulaji.